Takže bez zapíjení a opravdu čistá půlhodinka, kterou si společně odstartujeme, až potom se budete moci pustit do povídání knedlíku s borůvkovým žahorem a už možná fialových tričkách, které budou roznášet talíře, knedlíky. Pozor, dámy se na to velmi intenzivně připravovaly, mají za sebou soustředění ve Vysokých Tatrách, kde zdolávali kopce. Kormany nemá ještě, to snad není možný domácí a nemá ještě talíř. Musíme dát, chudákovi, on je hladový. Dva, jedna, teď to začalo a teďka se vám rozeběhl ten 30-minutový limit. Tak takový nedělní oběd trošku netradiční. Těch knedlíků posledně sně 23. Tak, Lukoši, jak to jde? Jak tuhý? Včera s tím doma dělal ještě podlahy, umýval, uklízel, teď to má, jak vás to napadlo, tohleto, tady ta taktika? To byla spontánní akce. Nebo koukal jste to někde, zahradili, ale jste to roční narození, 1944, já to zase poklet, 1944, prosím pěkně, poslední závod Josefa Voharčíka s devítkou dneska, říkal poslední závod jedlíků v jeho kariéře. Tak snědených má 7 talířů, teďka dokončuje 8. A možná nebude nám stačit ta kartička za chvilku. 6, 7, 8, 24 knedlíků, tak uvidíme, to se možná skutečně dostaneme zase na tu 27 knedlíků, na ten výkon z roku 2019, kdy ho Pepa s číslem 9 dokázal. 2,5 minuty do konce, tak teďka do toho dejte všechno. Protože až skončíme soutěž, tak budete muset zvednout ruce na hlavu a ukázat, že už opravdu nejíte. Sousto vás asi necháme. Posledních 10 vteřin. Celý se tam nevejde teda. 5, 4, 3, 2, poslední vteřina a v tuhle chvíli, prosím, dámy a pánové, konec. Přestaňme jíst, poprosím ruce nahoru, případy položit. Puste to, dožvejkejte, smolkněte. To je právě pro mě jako zajímavý, že vlastně já dostal ten materiál, protože jsem přikulý, oni mi zase přikulí a já vlastně to nikdy. No a to tady dodávat balonky, které jsou z 90% z Kanady. No, zkusíme takhle 6-vteřinovýho psa. Já vás ho naučím a vy si ho vlastně sami vytvoříte pro své vlastní ratolesti. Jinak samozřejmě každý balonka... Do výšky! Nebo... Do dálky zvou ty větší blbci než já.